Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks. Je to už pár dní, co do této hry přišel speciální Battle Pass, což je tohle ta krásná zářivá věcička uprostřed nahoře. Ale jak sami můžete vidět, mám tady zatím jenom druhou úroveň, což tak nějak znamená, že celkově se nějak extra nestačím o to, abych se co nejrychleji posouval od nějaký ty další úrovně a abych co nejrychleji získal nějaký speciální odměny. Není to snad tím, že bych přestal hrát World of Tanks, to fakt ne, ale je to tím, že jsem hrál frontou linii, teďka je Jezdím hodnocený bitvy, no a tohle se prostě do Battle Passu nebo Battle Passu nepočítá, jo? Takže tady je prostě trošku problém v tomhle, jo? Takže proto tady velmi zaostávám. Mám tady teprve druhou úroveň, přestože mám koupený i ten speciální Battle Pass. Prostě tomu budu říkat takhle, zvykněte si na to, já vím, pod každým videem, kde tohle to řeknu, mě opravdu, ty to vyslovuje jinak, no prostě zvykněte si na to, že já to vyslovuju takhle, já vždycky tu svoji anglickou výslovnost mám takovou opravdu velmi speciální, ale to už určitě, že ho víte, na to jste ode mě zvyklí, zvlášť pokud mě sledujete už od začátku tohoto YouTube kanálu. No ale dneska nebudeme mluvit o tom, jakou mám anglickou výslovnost, ale budeme mluvit o něčem, co se dá přestat ten Battle Pass získat a co je opravdu velmi unikátní. Totiž tím Battle Passem přišly do hry i dva nový 3D styly, speciální pro dvě desítky, které vlastně jsou jakoby ikonickým tankem pro tuhletu první řadu, tady té akce. A zároveň přišlo i nový speciální vybavení. Vlastně měli jsme do ve hře, že jo, normální vybavení za kredity a potom vybavení za bony. Teďka přišlo ještě speciální vybavení, který jsem teda nijak podrobněji zatím neskoumal, takže to budeme muset společně zkoumat právě tady v tom videu. Začneme ale u těch 3D stylů. Když si otevřeme ten Battle Pass, samozřejmě chvilku se nám tu bude načítat, protože těch odměn je tam strašně moc a celkově jakoby těch úrovní, přes který můžeme pokračovat, tak ale tady teďka můžeme vidět, že když půjdeme dál a půjdeme až na 20. úroveň, myslím, ne, tak ještě dál než 20. úroveň, jasně, tak ještě, ještě kousek dál, ještě kousek dál, tak na 45. úroveň, jo, takže když půjdeme na 45. úroveň, tak tu máme dva speciální 3D styly, když vlastně to plníme jen tak, jakoby bez toho, že bychom měli zakoupený ten bonusovej, tak si můžeme vybrat jeden 3D styl, e, Vlastně takhle dostaneme, jo, jeden 3D styl, jasně. Pokud ale to máme koupený, tak můžeme získat oba dva 3D styly. No, přestože, jak můžete sami vidět, já to mám koupený, ale nemám to ještě zdaleka dobojovaný až do té úrovně, to jako fakt ještě ne. No, podívejte se, jsem skutečně jenom na začátku zatím. Tak ale i tak jsem ty dva speciální 3D styly dostal, abychom se na ně mohli společně podívat. Třeba právě v tomhle videu. A já si myslím, že proč ne? Pojďme se na ně společně podívat. A ještě když půjdeme na některé ty úrovně, tak tady třeba na 30. úrovni najdeme trofejní pohon děla. Vylepšení trofejního vybavení. Vlastnosti trofejního vybavení můžete s pomocí herní měny vylepšit. Tento typ vybavení se dá získat jako odměna během speciálních herních akcí. Takže trofejní vybavení, to je právě ta novinka, jo? Máme tady pohonděla, máme tady nabíjak, pokud to máte koupený, a to je myslím všechno. Jo, to je zatím všechno. Ale i tohle speciální vybavení jsem, myslím, dostal, abychom se na mohli společně podívat. Takže to můžeme opravdu podrobně dneska společně proskoumat, aspoň tyhle ty zajímavosti, na které jste možná narazili, když se právě koukají na Battle Pass, anebo jste je třeba některý z nich získali, a říkáte si, jak to vlastně funguje, co mám s tím trofejním vybavením dělat a k čemu vlastně je? Tak prostě na tohle všechno se pokusíme dneska společně najít odpověď. Ty dva 3D styly, které se tam dají vyhrát, jsou na Super Conquerora a Objekta 277. No, Super Conquerora mám v garáži. Objekta 277, bohužel ne. Tak aspoň na tom Super Conquerorovi se na to můžeme podívat, že jo? Takže pojďme na to, dáme si vnější vzhled a dáme si hotové styly. Tady bychom to někde měli mít. Stopa v historii, to je ono? Myslím, že asi jo. Ne, počkat, to není ono. Tohle je speciální maskování, který získáte, když odemknete vlastně první úroveň. To ne, to nás teďka nezajímá úplně. Nás zajímá ten speciální 3D styl, kde vlastně je. To zase mi bude chvilku než ho tu najdu, protože už tady mám tolik speciálních maskování. Tady to je hlídka. Takže tohle to je speciální 3D styl na Super Conquerora. Vypadá docela dobře. Podívejte se na ty maskovačky, co tam jsou poházený, no. To je pěkný. A tohle to šílený světlo, ten světlo met vedle dělá tak to je masakr. M60 americký petny mají vlastně ten světlomet nahoře, jo, ale Super Conqueror to má vedle děla. Což je asi trošku praktičtější, protože aspoň jako e, můžete mířit opravdu tím světlometem přesně tam, kam míříte tím dělem a navíc nejste vidět, že jo, tak moc. No, no teda celkově ten ten skin nebo ten ten 3D styl na Super Conquerora je prostě v takovém stylu, že je to jakoby zakrytý maskovačka, má ten tanky asi někde ukryté, jo, a pozoruje někde z bezpečí svý základný nějakých keřů a svého maskování. Jmenuje se ale Hlídka a máme tady i nějaký speciální popisek, tak se na ně pojďme společně podívat, co nám tady napsali, protože většinou tenhle ten popisek bývá velmi zajímavý. Třískají z poklopy, jako by byli doma. Nevím, jak jinak jim ještě vysvětlit, že takhle s vozidlem nemůžou zacházet. Tohle už nevydržím. Mé srdce vykašlává olej a už nemůžu dál přešvikovat benzín, ve kterém je hlína a nečistoty. Stále jsem ale v plné síle a svou posádku vezu k dalšímu bodu na mapě. Lidé se rozhodli, že budou chránit své sobecké zájmy na můj úkor. Skutečné dilema je vybrat si to, co chci ze všeho nejméně být zničen v tomhle temném a hustém lese, nebo být pokrytý prachem a pokojně dřímat v jednom z muzeí vojenské techniky. Ani jedna z těchto možností by se mi nelíbila, ale vše to závisí na mé posádce. Bez nich žít nemohu. A stejně tak nemůže má posádka přežít ve země. Ti chlapíci uvnitř mě nemají náhradní díly. Dobře, ten konec je nějaký zvláštní, ale Zase velmi zajímavý text k tomuhle 3D stylu, je to vlastně jakoby pojmutý tím stylem jako z pohledu toho tanku, jo, že prostě ch chce bojovat, ale nechce skončit v nějakém hustém lese, zároveň prostě nechce skončit v nějakém muzeu vojenské techniky, takže opravdu velmi zajímavý text, za mě teda 10 z 10, tohle se mi fakt líbí, no a 3D styl vypadá celkem dobře, takže jo, ten si tady nastavíme, ten si tady potvrdíme, no a počkat, co tady je vzadu nějaký sudy, vypadá jak nějaký sudy s hořlavinou. No dobře, potvrdíme si to. Tenhle ten 3D styl určitě budu na Super Conquerorovi používat, i když teda je pravda, že se Super Conquerorem nehrajou zase tak často. No a druhý speciální 3D styl je teda na Objekta 277. Bohužel teda Objekta 277 nemám v garáži, takže Sice bychom se na ten 3D styl mohli podívat, ale nemohli bychom se podívat na popisek aby z toho popisku by to prostě nebylo ono. Takže já se pokusím získat objekta do garáže a potom se to ukážeme i s tím popiskem. To si myslím, že bude velmi zajímavý. Celkově prostě ten popisek na těch speciálních 3D stylech je vždycky top. Jo, to je prostě vždycky to nejlepší. No a teďka se společně pojďme podívat na to trofejní vybavení. Jak to vlastně funguje, jo? E, protože když si dáme třeba, já nevím, dáme si nějaký tank, kde nemám vybavení. Kde nemám vybavení zrovna teďka? No to jsem asi nevybral úplně dobře, že jo? Hm, to jsem nevybral dobře, tak dáme třeba objekta 244, to je takový můj oblíbený tančík teďka. Dáme si tam místo maskovačky nějaký trofejní vybavení. Jo, tady to máme, máme trofejní nabiják a trofejní pohon děla. Jo, takže máme, můžeme to tady vylepšit. Vylepšení vybavení zlepšuje jeho vlastnosti, jasně. A máme vlastně trofejní pohonděla, ten základní, který nám dá plus 10% k rychlosti zaměření. A pak máme trofejní pohonděla, který má plus 12%. Trofejní vybavení se dá odmontovat za 10 goldů, nebo s pomocí jedné speciální sady na odmontování. Jo, dobře, no tak když nám vylepší, tak co se stane? Jo, takhle, za 3 miliony kreditů můžeme vylepšit to trofejní vybavení. Tak to je dobrý, to je hodně dobrý, ale to se mi líbí. Takže třeba, když bych dal pryč nabíjak, tak tam potom můžu dát trofejní nabíjak, že jo? A nebo ho rovnou vylepšit za kredity. Počkat, zkusíme nějaký tank, kde ten nabíjak vůbec nemám, abych viděl, za kolik se vylepšuje nabíjak. Jestli to je stejný jako u pohonu dělá, nebo je to nějaký jiný. No jo, ale jaký tank může mít a já ho tam nemám, to bude trošku problém, že jo? Mhm, tady ne. Počkat, počkat, už vím. Už vím, čínský lehký tank, tam jsem to nikdy neměl, ten nabíjak. Ale na kterém? Typ 62, možná? Ne, tam to mám. A já nemůžu najít, na kterém tanku nemám nabiják. Já prostě vždycky ten tank vybavím, když ho koupím. A tady, jasně. Takže trofejní nabiják, když by ho chtěli vylepšit, tak to taky stojí 3 miliony kreditů. Jasný. Takže vlastně to trofejní vybavení funguje tak, že e, má jakoby parametry normálního vybavení ale můžete ho za 3 miliony kreditů vylepšit a potom má ty parametry jako vylepšený vybavení, jako by to vybavení za bony. Je dost zvláštní, že něco takového přidali, ale asi je to kvůli tomu, že přeci jenom to vybavení za bony je pěkně drahý, takže málo kdo si ho reálně koupí a proto přidali tohleto vlastně trofejní, který může být stejně dobrý jako to vybavení za bony a navíc ho můžete demontovat normálně za zlaťáky, což je super, to je velká výhoda, protože tohleto vylepšené vybavení to odmontovat za zlaťáky nejde, když se na to podíváme třeba na KV5, kde mám kompletní vylepšené vybavení, tady když to chceme demontovat, tak se to demontuje za 200 bonů, což je velmi nepříjemný. Takže v tomhle trofejní vybavení určitě lepší, protože, jo, to prostě můžete zase sundat. Můžete ho sundat za 10 goldů, je tady napsáno, jo, což je jako podle mě dobrý. Takže jak vidíte sami, já jsem tohleto trofejní vybavení dostal právě kvůli tomu, abychom se na to mohli takhle podívat, abychom takhle podrobně si mohli ukázat, jak to funguje. A za mě to vypadá velmi dobře, teda, jo, za mě velmi zajímavá věc a zatím to teda můžeme vylepšit jenom takhle na druhou úroveň, aby to bylo stejně dobrý jako vylepšený vybavení. Zajímalo by mě, jestli časem to bude udělaný tak, že to vybavení bude moct vylepšit ještě víc třeba na třetí úroveň. Zatím to tak není, ale kdo ví jo? co není teď, může být, že jo. Takže jako velmi zajímavý, opravdu velmi zajímavý. No a samozřejmě pokud se mi podaří dojet ten battle pass, tak získám ještě další tohleto trofejní vybavení. Zatím tady teda je jenom pohon dělám, a je tady ten nabiják, ale věřím tomu, že časem se dočkáme i dalších trofejních vybavení a za mě docela zajímavá věcička, jo, a celkově to vylepšování se mi docela líbí. Jenom aby to jednou tady nebylo jako v některých jiných online hrách, kde vylepšujete nějakou zbraň třeba a máte šanci, že když tu zbraň vylepšujete, tak se vám rozpadne, ale doufám, že nic takového tady nemají v plánu zavíst. Doufám, že tady není napsáno, že možná o něj přijdete. <laughs> ne, dobrý, <laughs> ještě že tak. Uh, radši bych jim takovýhle nápady ani neměl dávat, že jo? Takže takovýhle zajímavý vybavení tady je, takovýhle trofejní, který má rozhodně svoji výhodu v tom, že prostě dá se potom odmontovat za zlaťáky, to tady je jasně napsaný, trofejní vybavení se dá odmontovat za 10 goldů, nebo za jednu tu speciální kartičku odmontování, takže velmi zajímavý a dá se teda s jistotou říct, že trofejní vybavení je lepší než to vylepšený vybavení. Takže asi bychom měli tomu říkat nějak jinak než vylepšený vybavení. Takže třeba bonové vybavení, standardní vybavení a trofejní vybavení. Jo, už máme prostě takhle Tři varianty vybavení. No pomalu si říkám, že moje video, kde jsem vysvětloval před už docela dlouhou dobou, jak funguje který vybavení a jak který vybavení se vyplatí kde používat, začíná být trošku zastaralý, co? Tam jsem vůbec se nemluvil o trofejních vybaveních, protože ještě nebyly a o bonových myslím taky ne. Tak to bude chtít nějakou aktualizaci pro to video. Každopádně za mě teda zajímavý, mně se tohle docela líbí, stejně tak se mi teda maximálně líbí ten 3D styl na Super Conquerorovi, tam se za mě jako třeba ten popisek povedl naprosto maximálně a doufám, že podobným stylem to bude napsaný u toho objektu 287 akorát že se vlastně trošku jinak. Já doufám, že se vám takováhle ukázka těchto těch novinek, které vlastně přišly s tím Battle Passem, líbila. Protože pokud ano, tak tohleto video ohodnoťte velkým palcem nahoru. Uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet. Napište mi nějaký super komentáře, já si vaše komentáře jako vždycky pročtu, napište mi, jakou máte úroveň v Battle Passu, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím se mějte a zatím, ciao!